Dneska vám ukážu další možný cviky na hubnutí 2, který vám možná se správným jídelníčkem pomůžou odpálit další zbytky nebo přebytky tukových zásob. Jdeme na to! Jak už jsem říkal v prvním díle, cvičení břicha a bicepsů nám v odbourávání tuku moc nepomůže. Musíme se snažit zapojit co nejvíce svalových vláken po celém těle a potom, když je správně nastavený energetický příjem z jídla, tak se tělo skanibalizuje a postará se již o to jen nepříjemný zbytek tuku, aby se samo uživilo, samo dodalo tu chybějící energii pro svaly. Pojďme se teda mrknout, jak i doma si můžete dát do těla, aby to mělo smysl. Jako první cvik v našem kruháčku budou dřepy s jednoručníma činkama. Samozřejmě přednostně zaútočíme na stehna, hlavně předky, protáhneme zadky stehen, hamstringy, lítka a tím, že budeme držet celou dobu jednoručky v ruce, bude nás to převažovat dopředu, my budeme externě vytáčet ramena, což nám pomůže proti tomuhle celodennímu sezení trochu nás narovnat, zlepší držení našeho těla. Nahoře zamakáme ještě na ramenu. Jak to vypadá? Asi nějak takhle. Vemte lehký jednoručky, koukejte rovně před sebe, nemějte ramena tady, nemějte ramena takhle, lehce a jedeme. Dolů, mějte zatlý břicho, držte stabilní střed těla. Dejte 10 až 15 opakování. 10 sekund pauza a přejdeme na další cvik. Druhý cvik na řadě jsou kliky. Nejdřív jsme rozbili spodní část těla, trochu protáhli záda a ramena. Teďka zautočíme na prsa, předky ramen, tricepsy. Celou dobu budeme mít zatlý břicho, zatlý hýždě, zatlý nohy, ruce, 60 stupňů od těla, nemít rovně, to je špatný pro ramena. A jedeme 10 až 15 opakování. Hlavu rovně, nemít zakloněnou, nemít předkloněnou. Holky, nebojte se dělat kliky na kolenou, není v tom nic špatný. Jdeme po 10 sekundách na další třetí cvik. Třetí cvik jsou kliky s výskokem, nebo angličáky, můžeme tomu říkat, jak chceme. Půjdeme dolů na ruce, oběma nohama naráz odskočíme dozadu, dáme klik, nohama najednou naráz přiskočíme k rukám, vyskočíme nahoru a opakujeme pořád dokola. 10 až 15 krát, pojďte na to. Spojili jsme první dva cviky dokupy, trochu to zakčnili, rozpumpovali srdce, začali jsme trochu pálit energie. Startujeme motor, rozumíte, z prvního dílu. 10 až 15 opakování a po 10 sekundách můžeme vlítnout na další čtvrtý akční cvik. Prohlá kobra, můžeme říct pouze kobra. Lehneme si na břicho, ruce dáme o 45 stupňů před sebe. Zvakneme lopatky, ruce se budeme snažit dát od země a tlačíte celou dobu co nejvýše. Zároveň zatneme hýždě, zadky stehen, vlastně jsme opřeni pouze o tuto část a snažíme se 10, 15, 20 sekund držet na zemi. Jdeme na to. Cvik nás opět pomáhá externě propínat v zádech, protahuje předky, zlepšujeme držení našeho těla, které je zkažené z celodenního vysedávání u počítače a na gauči. Potrénujeme trochu zpřimovače, posílíme zadek i zadky stehen. A je to.
trochu odpočinek po předchozím zvýšení srdíčka. Jdeme na další, pátý cvik po 10 sekundách odpočinku. Doufám, že vy máte víc uklízeno doma než mi tady. Pátý cvik, tornádo. Tornádo, míč. Představte si, že mám na laně míč, stojím opřený o zeď. My nemáme míč, nemáme zeď, kterou bychom roztřískali, takže si to budeme jenom představovat. Rozkročíme nohy, špičkama mírně od sebe, budeme si představovat, že jsme opření zádama rovně jako laťky o zeď. Chytneme pomyslný míč, nebudeme mít ruce tady, ale dáme předpupík, zarazíme lokty do těla, nebudeme hýbat kyčlí, nebudeme hýbat hlavou, budeme se snažit držet pohled pořád před sebe, to samé nohy a kyčel. Budeme se pouze v trupu, čili střed našeho těla a ruce, otáčet a snažit se tím míčem roztřískat tu pomyslnou zeď na srajdu. Křap, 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 křap. Rozumíte? Důležitý u tohohle je fakt se snažit, zrychlit, udělat to co nejagresivněji a co nejrychlejc. Tohle je na prd. Takže počítejte třeba 10 výdechů doleva, 10 výdechů doprava, nebo nádechů. Takhle to udělejte na plný kule, řvěte si v hlavě víc, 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 přidej, přidej. Nebo přijdu a budu řvát na vás. Jdeme na to. Tornádo ball. A 10, 10 sekund pauzy, perfektní cvik na břišní, střední svalstvo i boční, vnitřní břišní stabilizační stěnu. Zvýšení tepu srdce, pálíme kalorie. A o to tady jde. Jdeme na další šestý cvik. A jako poslední uzavírka tohodle kruhovýho tréninku na pálení kalorií o 106 je sprint na místě. Rozlídněte se po posilce nebo po baráku. Jestli náhodou někdo na vás nekouká, protože si bude myslet, že jste se totálně zbláznili. Sprint na místě. Je to jednoduchý. Představte si, že běžíte a mácháte rukama. Máte zatlý břišní svalstvo, boční střední, všechno. A snažíte se být opět jako u tornáda, co nejrychlejší. Zrychlit, zrychlovat, úplný maximum do toho dát. Ruce střídejte, to vám pomůže rozbít opět střed těla. Takže uzavírka kruhového tréninku na hodnotě. Jdeme na to, šestý cvik. No, až tohle doděláte, 15-20 výdechů, to jste slyšeli, jak vydechávám. Udělali jste jedno kolo. Když doděláte jedno kolo, dejte si minutu a půl, dvě pauzu, sklidněte trochu hormony, doplňte trošku energie a dejte si to znova. Nemysleli jste, že to bude tak jednoduchý a půjdete domů. Na 5 minut tréninku kašle pes, takhle to nefunguje. Musíte to prodloužit. Jde to cvičit doma, viděli jste, nepoužil jsem ani jednu věc. Oprava, měl jsem jednoručky. Když nemáte doma jednoručky, najděte si 2-litrovou petlahev. A pustej vodou, bude to stačit. Je to cvičit na konci každého tréninku jednou, dvakrát. Takže buď doma, 3x, 4x, 5x, 10x podle vaší fyzické zdatnosti. Věřte mi, je to masakr. Půl hodinky, 20 minut. Postupně přidávejte. Dejte si do těla, spalte co nejvíc kalorií tím, že se zadecháte, dáte si do těla, zapojíte co nejvíc svalů. Kašlete na cvičení břicha samostatného nebo bicepsu, zhubnete pouze tak, že budete zapojovat celé tělo a dáte si do těla, nebude to flákat, bude to na maximum. Správný jídelníček je potřeba, jako vždycky. A to je všechno. Běžte na to. Já jsem pán hubnutí. Prd, leda pán hubnutí.